Dobrý den. Začátek roku patří u řady z nás zamyšlení, přemítání, plánování. Rozhodli jsme se proto, že vám ho nebudeme kazit klasickou politikou, ale že na dnešek pozveme skutečně svátečního hosta. Jejím mnohonásobný zlatý slavík, zpěvák Karel Gott. Dobrý den, vítejte na Primě. Hezký den. Na začátku roku si řada lidí klade novoroční předsevzetí. Dáváte si je taky ještě? Já si vlastně předsevzetí dávám každý den, protože už v mojí profesi je to dáno tím, že to není plánovaná výroba, ale že to je otázka invence, fantazie a hlavně reagování na určité impulzy, podněty, inspirace. A když žádná nepřijde, tak je lepší počkat. Čili u nás je to jenom otázka, chci ten další den obhájit svoje barvy, obhájit prostě svoje ocenění. Když jsem začínal, byl jsem trochu smělejší, nebylo co ztratit, zatímco teď přeci jenom si uvědomuji určitou zodpovědnost neskazit to, co jsem si u příznivců vybudoval za bezmála 50 let. A pokud jde o osobní předsevzetí, neuvažujete třeba o třetím dítěti s Ivanou Gottovou? To se také nedá plánovat. Víte, to by bylo příliš takové pragmaticko neromantické a to by se možná nemuselo i povést. Takovým typickým novoročním předsevzetím je u řady lidí, budu konat dobro, budu přispívat na charitu a podobně. Vy sám jste před Vánoci vystupoval na charitativním koncertu v Německu. Co vám dává charita? Charita je potřeba samozřejmě zvážit, na kterou stranu se budu angažovat, kde můžu pomoct, ale jako například u nás to byla taková občanská aktivita pro děti, které mají problémy třeba předčasné narození, metabolické nějaké potíže nebo dokonce selhání důležitých životních pro život orgánů. A to jsem právě mohl vidět na klinice dětského a dorostové péče. A když jsem viděl prostě ty problémy, když jsem viděl rodiče u těch dětí, tak jako otec malých dětí nějak mě to prostě tak vzalo, dojalo a inspirovalo k tomu účastnit se toho představení, udělat něco pro to. Ale protože je nadací mnoho, ani to číslo neznám, ale jde to do opravdu vysokého čísla, tak je potřeba si vybírat, udělat si selekci, čemu věřím, že to jde na to správné místo. Podle čeho se rozhodujete? Je to právě tak, že vás osloví nějaký příběh nebo konkrétní problém a potom už, jak si samozřejmě vyplyne to, že tímhle směrem přispíváte, ať už vystoupením, anebo třeba penězi? Jo, je mnoho cest, jak pomoct. Někdy je vystoupení možná ještě účinnější, než někam poslat nějakou cifru. Vím o tom, že to je prostě v dobrých rukách, že skutečně to přijde na to místo, kde je potřeba pomoc. Vybíráte si, nebo máte vybraný nějaký projekt, který podporujete dlouhodobě, anebo jsou to spíš takové jednorázové akce, že za vámi někdo přijde, osloví vás, vás ta nabídka zaujme a rozhodnete se ji podpořit? Já jsem například před lety pomohl dětské onkologii právě proto, že jsem se tam nějaký čas zdržel a povídal si s dětmi a viděl jsem ten psychický stav, jak jsou vděčné za každé dobré slovo, když si s nima někdo, zvláště známý z televize, kdo zpívá, promluví, ptá se jich, tak oni byli úplně se rozzářili a takové momenty samozřejmě na mě dopadají tak, že reaguji, jak můžu, co je v mých silách, jak můžu pomoct. Takže pokud chce někdo získat Karla Gotta pro nějaký charitativní projekt, asi to nejlepší, co by měl udělat, je vybrat si takový projekt, aby tam byly děti. Upřednostňuji děti, ano. Řada zkušených starších zpěváků se také snaží pomáhat těm začínajícím. Máte někoho takového, komu byste se snažil pomáhat, koho byste dlouhodobě podporoval mezi začínajícími zpěváky? Možná, že víte, že při předávání cen, jako je Zlatý slavík nebo TT, že se vždycky zmíním o svých, dá se říct, jsou to kolegové, už zpívají
publikum je vidělo a vždycky se snažím nějak je ocenit a zdůraznit, že jsem velmi rád, když vidím dobrou konkurenci. Mě to motivuje, jo? Že neusínám na vavřínech, není mě to jedno a inspiruje mě to k tomu něco na sobě udělat a mám radost prostě z adekvátních soupeřů. A myslím si, že i když to na oko vypadá, že vlastně je to, že se jim dneska hodně pomůže těma soutěžema, tak já nejsem toho názoru, že se jim mnoho pomůže. Oni jsou v soutěži vidět, jsou ve finále, velmi se líbili publikum, potlesky gigantické a potom samozřejmě, jak to v těch smlouvách bývá, postará se nějaká firma, nějaký label o to, aby on, ten zpěvák nebo zpěvačka, natočili album. Když ho natočí, pak nastává ten boj. Nejdřív musí sehnat autory, pokud to není zpěvák, který si sám napíše píseň, to je samozřejmě úplně nejideálnější, protože zpěvák ví nejlépe, co chce zpívat a je to i věrohodná interpretace od něho, ale sehnat tým autorů, kteří jsou motivováni, to je dneska těžké, protože víme, že vlastně gramofonový trh ustupuje, musí si hledat nové cesty, takže ty autoři nejsou tak motivovaní, jako byli dříve. Že? A tam je důležitý ten moment, jak si sám poradí a koho si zvolí za partnery, pokud mu nejsou dáni ty autoři a nemusí to také tomu interpretovi sedět na míru. Takže tam nastává to důležité, co teď s tím úspěchem a někdy se mně zdá, že je přesoutěženo. Jo? Když je zase moc soutěží, tak už to není o tom interpretovi, ale je to o té soutěži. Když zůstaneme u těch talentových soutěží, stíháte sledovat a zajímá vás, kdo se v nich objevuje, porovnáváte svůj hudební vkus s tím, který pak převládne u poroty nebo u diváků? Já velmi mě to samozřejmě zajímá, protože jsem podobným způsobem začínal. Vlastně v soutěži hledáme nové talenty a to bylo jenom rozhlasový přenos. Jo? A tam jsem zaboroval u publika, u poroty ne, to už jsem vždycky vyprávěl, jak jsem propadl u poroty, protože jsem zpíval trošku jiným stylem, než bylo třeba před námi v 50. letech zvykem, kdy zpívali jenom takzvaní prozívnutí baritóni. A ty rád samozřejmě připomínám, protože to byl určitý styl doby. Takové pozitivum těch 50. let, taková ten pohled do budoucnosti, do kvetoucí budoucnosti, do krásných dálek, kde nás čeká prostě ten krásný život, kdy vlastně budeme mít všechno, co potřebujeme, nikdo si neveme víc a bude nám líp. V 60. letech jsme nastoupili my úplně s jiným stylem, takovým už víc odvazovým a bylo mu též přáno, což je důležité. Když mu není přáno, tak vás nikdo nepustí na jeviště. A u nás bylo znát, ať už to bylo v divadlech, ať už to bylo na pódiu, někde na koncertě, ať už to bylo to vidět prostě všude. Bylo to vidět i v našem filmu, že jsme avantgardnější. A opět tam byla takový duch v nás, jako že bude líp, že nás očekává něco, nějaká dobrá budoucnost. A s tímto jsme my vlastně přicházeli na scénu. A pamatuju se, že po takové soutěži jsem už byl tak z toho, jaksi opilý z toho úspěchu u publika, že jsem druhý den hned šel na marotku ve fabrice a řekl jsem, že prostě mě není dobře a napsali mě jako, že jsem nemocný a hned jsem se oblékl do svátečního a prošel jsem se po Václaváku, jestli už mě lidi poznávají, no protože to bylo jenom rádio, tak nikdo se na mě neusmál. A cítíte v těch dnešních talentových soutěžích nějaký podobný trend, že by někdo přicházel s úplně novým způsobem zpívání, s novým výběrem textů hudby, anebo je to spíš snaha oslovit co nejširší publikum, zalíbit se a vlastně plynout s davem a s hlavním proudem? Jestli jsem dobře informován, tak zpěváci zpívají to, co je jim dáno. To znamená, oni si nevybírají. Oni si můžou vybrat ze dvou, tří skladeb
a zpívají to, co je právě téma toho večera. To znamená třeba od určitého autora Karla Svobody nebo od určitého interpreta, třeba Michala Davida. A ten večer prostě ty interpreta nemají jiný výběr než toto. Takže není to lehké, obdivoval jsem je, že každý týden vlastně ty finalisti musí si připravit něco nového a naučit se to logicky naspaměť, dát tomu nějakou tvář, té interpretaci, zamyslet se nad tím. A to je opravdu obdivuhodné. Jo. A velmi dobře jsem sledoval, jak se ujme takové písně. Jak třeba jeden ten večer byl z repertoáru Karla Gotta, takže mě zajímalo, jak se ujme té písně. Nebo když kolegové zpěváci, a bylo jich 70, zpívali na mém jubileu, 70 let, no to už je dávno, tak samozřejmě jsem velmi ocenil, když zpěvák nebo zpěvačka s mojí píseň zaspívali tak nějak po svém, nebo měli na to úplně jiný názor, tak to mě velmi, velmi zaujalo. Takže necítíte nějakou žárlivost ke svým skladbám, ke způsobu, jakým se jich vy sám chopíte, ale zajímá vás, jak kdo se ujme vašich hitů? Žárlivost nepřichází v úvahu, naopak já, to je pro mě velká, bych řekl, velký kompliment, když se ujímá mé písně, přemýšlí o ní, to je jako dar. Když přemýšlím o daru, tak tam se oceňuje to, jak vlastně na toho obdarovaného myslel. A čím více mám třeba imitátorů, tím jsem radši, protože imitace, napodobovat nějakého zpěváka znamená, že ho nějak zaujal a že je co imitovat. Protože podle mě nejhorší posuzování zpěváka je, když se někdo zeptá, tak jak se ti líbí ten nový zpěvák. A ten odpoví, no, můžu ho poslouchat, neruší mě. To je nejhorší. Jo. Já si pamatuju, že na začátku oni mě to ani neřekli v televizi nebo v rádiu, že ten začátek byl velmi, velmi protichůdný. Ty názory, to bude hvězda, řekl někdo, a ten druhý řekl, no to nemyslíš vážně. A kam dali v té televizi oči, že tohodle nechali zpívat. Jo. Byly dokonce i výhružné dopisy, přicházely do televize, jestli ještě jednou ho tam dáte, tak to poženeme výš. No a takové věci si myslím, že jsou dobré, protože to je zdravá diskuze. Jo. Jenom tak pro zajímavost, u Elvise Presleyho byl ten začátek podobný, kdy někteří konzervativní redaktoři lámali jeho desky při přímých přenosech a říkají, víte, co teď tady slyšíte za rány? Ničím desky Elvise Presleyho, protože to je konec naší kultury. A jiní zase řekli, konečně máme hvězdu. A to znamená, že není takový zpěvák lhostejný. Diskutuje se o něm, vzrušuje publikum už tím, že se o něm říká to či ono. Na nejhorší, když někdo přijde třeba ke mně, řekne, pane God, nedělejte si z toho nic, co lidi o vás říkají. Já se vás všude zastávám. Znamená všude, že vlastně mě všude pomlouvají. Tam jde asi o těch prvních 5-10 let, než si publikum zvykne na to, v čem je ten interpret odlišný a začne to vyžadovat. Ale jak přežít těch prvních 5-10 let tedy? Je to otázka určitého zvyku. Jo. Když jsem začal s pořady ze Slaného, tak začátek byl taky takový velmi diskutabilní a později, když už po 10. to končilo, tak prostě přišlo tisíce dopisů, to je škoda, že to končí a nešlo by to nějak jako ještě, že by se pokračovalo. Prostě lidé si na něco zvyknou a v tom je divák, dá se říct, konzervativní. Vy už jste před chvílí otevřel poměrně široké téma budoucnosti gramofonového průmyslu. Když se zeptám úplně jednoduše, dá se ještě v současné době žít z toho, že člověk nahraje, vydá a prodá CDčko? Ten gramofonový průmysl, to se stane jenom odnoží celkového prostě balíku nebo servisu pro interpreta, zpěváka, zpěvačku nebo skupinu. A s tím se musíme smířit, že prostě kdo se nebude dívat dopředu, kdo se nějak nevypořádá s tím, co, jak svůj produkt prezentovat, prodat, tak musí končit. To znamená,
ta výroba toho snímku se stane vlastně investicí a je jedno, jestli se prodá 3000, už to, že zlatá je za 3000, je velmi smutné, už to, že prodejny vůbec nejsou, je smutné, ale musím se smířit s tím, že si poslucháč, fanoušek, si stáhne ten můj produkt. Já jsem rád, že si ho stáhnu. Poslechněte si to. To znamená, už to, že si mě stáhnul, znamená, že má zájem. Ten produkt stál samozřejmě velké výlohy. Studio, hudebníci. Dlouho se na tom pracuje. Jsou alba, na kterých se pracuje rok. A pak si to někdo stáhne zadarmo. Výborně stáhnul si to a něco ho tam zaujme a přijde na koncert. Ta vstupenka na koncert se nedá nějak stáhnout zadarmo. Tu si musí koupit. Přijde na koncert, zaujme ho, že tam je ta deska, ví, že bude autogramiáda, přesto si ji koupí, chce to mít, podepsané s věnováním. Uvidí tam kalendář, uvidí tam knihy, uvidí tam merchandising, tedy u mě například se trička, asi s Karlem Gottem neprodávají, ale jsou skupiny, kde se prodá prostě 100 000 triček během jednoho turné. Jo. To je všechno, tento merchandising patří k tomu obrovskému balíku servisu pro zpěváka, který si vydělá na tu produkci ve studiu. Takže pokud tomu rozumím, tak to vidíte, takže ten hlavní biznis se posouvá od prodeje CDček k organizování koncertů a při těch koncertech se tedy prodávají nějaké další produkty. Ano, tedy už se ukázalo u některých skupin, že už vlastně vůbec desky ani nevydávají. Jo. Vydávají prostě USB ty malé kazety, které už třeba například už některé skupiny přišly na nápad, že když odchází to publikum z haly, tak už jim nabízejí ten koncert, který se konal ten večer. To znamená, když přijede skupina Metallica nebo Kiss a zavolá Ahoj Praho, aby náhodou nedošlo k tomu, že to je z jiného koncertu, tak už to má při odchodu. A dostane prostě kód, dostane a může si objednat přídavky. To znamená, napíše si o přídavku, koupí si k tomu prostě přídavky plus ještě dokument o tom, jak při tom albu zkoušeli, dokumentace o tom, co všechno probíhalo při tvoření klipu, a to fanoušky zajímá. Čili ty skupiny některé jsou velmi progresivní v těch nápadech a to samozřejmě fanoušky vzrušuje. Jo. Mě například vzrušovalo v té době koupit si album, nějaké aktuální album, ať už to byl Sinatra nebo Elvis, to je jedno, Platters, Paul Anka. A měl jsem aktuální album a měl jsem právě pocit, že jsem ho sehnal na černém trhu. To bylo také vzrušení určité, že jsem mohl. Tenkrát si pamatuju, v té době chtěli se mít aktuální album, které u nás nebylo k dostání. Dal jsem za to týdenní plat ve fabrice v ČKD. To svědčí o tom, jakou lásku jsem k tomu měl. A kdyby to nebylo pro nás tehdy tak vzácné, možná, že bych ani nezačal zpívat. Přiznám se, že nemám úplně přesné představy o tom, jaké je vaše publikum, ale řekl bych, že v takovém tom rozšířeném povědomí je, že to jsou spíš starší lidé. Fungují na ně tady ty nové způsoby prodeje, nové způsoby komerce, anebo teď popisujete něco, co se týká vlastně budoucích interpretů a vy sám počítáte s tím, že s tím svým publikem budete moct vystačit ještě velmi dlouho? Je vidět, že nechodíte na moje koncerty. Když se rozhlédnete po sportovní hale, tak opravdu nemůžete říct, že mám publikum jako v nějakých vyhraněných věkových hranicích, že to je publikum, které se mnou jde těch bezmála 50 let. Samozřejmě i ty tam sedí. Ale jsou tam střední generace, jsou tam teenageři, tam se opravdu divím, to mě překvapuje nejvíc, protože ty samozřejmě mají úplně jiné idoly, přesto přišli, ale jsou tam i děti. A až do té generace mé předpokládám, že
ti lidé třeba ani neví, jak kam si napsat nebo kde si může stahovat. Přijdou a chtějí se toho zpěváka, jak si obrazně řečeno, dotknout. Vidět ho na vlastní oči. Je tady dnes večer u nás ve městě fyzicky přítomen. A to je to, co nás drží nad vodou, že přijedeme někam. Jsme prostě kočovníci, jak to bývalo vždycky, akorát ve smokingu. V 19. století to byli krecmeři, kteří jezdili od města, od štetlu ke štetlu a někde jim dali polévku a někde je vyhnali. Ale prostě moderní doba nám umožňuje, že jo, technicky aparatura, všechno nádherná, výbava a to všechno musí být též moderní. Musíme držet krok s tím a to je obrovská investice s tím, co dneska všechno je u nás možné vidět za koncerty a tam nemůžeme být pozadu, to není možné. Jaká je v té hudební budoucnosti vlastně role interpreta? Je to někdo, kdo je takovou tou značkou, která zaštiťuje malou továrnu, která vyrábí nejrůznější produkty? A nebo je to pořád ještě umělec, který nějak svébytně interpretuje hudbu? Ne, to už dneska vlastně, jestliže chce získat ten status toho, který má vlastně už, dá se říct, svoji akciovou společnost a vydává sám, přemýšlí proximativně, udělá si nějaký rozpočet, aby ta investice, co je právě to nejdražší, a to je ta, vlastně ten gramofonový záznam, tak musí počítat s tím, jak ho dostat mezi lidi. Já jsem byl ze zpěváků, myslím, u nás první, který vydával to PNS, že poštovní novinová služba. Někteří to kritizovali, že jdeme pod cenu. No tak bylo to bylo jenom ten týden, co to bylo v prodeji v trafice, v tom papírovém obalu, ale CDčko stejně kvalitní, jako když je v tom bakelitu. Takže ono, to je vlastně jedno. Tam byla ta přístupná cena, jo, 44 korun, což je přesně tolik, co stála dříve, kdysi stála dlouho hrající deska. Mimochodem, k vinilu se opět vrací posluchači, protože ty, kteří opravdu vnímají tu hudbu tak poslechově, že dovedou posoudit to spektrum, které prostě na ně působí, tak bezesporu zjistí, že si dají vedle sebe CD a vinilovou desku, že tam je ten zvuk lepší. A co to znamená? To je právě v té době, kdy se mluví o určité krizi, jo, tak jak kde? Tak tu gramofonovou branži před 25 lety zachránili, nebo i více, zachránil CDčka. Prostě ten digitální záznam. Tu skomírající branži zachránil, znovu ji oživil. Začaly se kupovat i staré záznamy na CD. To znamená, znovu vlastně ta ekonomika té branže šla nahoru, uživila. Teď, kdy to skomírá a už vlastně CDčka ani nejsou, tak vrátí-li se ta vinilová deska LP, kterou já osobně mám rád, protože to je pro sběratele něco, drží v ruce prostě krásný obal, s nádhernou grafikou, popisem, že, dokumentací o té produkci. A je to pro mě něco pro sběratele, založím to, dívám se na to při poslechu a mám z toho radost, že držím vlastně tu konkrétní ten výrobek. To se vrací. Pro fanoušky, kteří umějí posoudit ten zvuk, je to opravdu zase návrat k něčemu, co bohužel musíme říct, že to je to pravé a tím oživí trh vlastně z gramofony. Opět se začnou vyrábět gramofony a toto je vždycky v těch krizových etapách nové oživení, že nové možnosti dát nějakému průmyslu, že jo, nové výhledy. Tak on má ten průmysl evidentně, tak jak to popisujete, daleko optimističnější budoucnost, než to znělo ještě před chvílí. Vy jste říkal, že výroba CDčka dneska nahrávky je určitou investicí. Součástí té investice je určitě investice do autorů textu a hudby. Dají se dnes vůbec sehnat, protože ta poptávka je taky obrovská. Je řada interpretů, kteří chtějí nové písničky, řada muzikálů, kde k
které je možné pro autora obchodovat daleko lépe. Daří se vám jako Karlovi Gottovi zavedené značce schánět kvalitní texty a hudbu? Já musím začít od A. Dříve ve staré době, dá se říct doslova obrazně, autoři stáli před mým domem v řadě, aby se dočkali, že přijmu, vyslechnu jeho nabídku a všichni měli zájem, aby se objevili na mém novém albu, abych interpretoval jejich píseň. Byli rádi. Dneska sehnat autora, který je etablován, je to prostě úspěšný autor, je to jméno, tak nemá zájem, není motivován, protože velmi dobře ví, kolik z takového alba, které se tak velmi smutně pohybuje od 2000, řekněme, když je úspěch 20, to už se opravdu, jako to už firma otevírá šampaňské, řekne, prodali jsme 20. To je dneska už vzácný okamžik, ale autora to moc nezajímá. Autor textu, když se přebírá zahraniční věc, tak je vlastně subtextař, který nedostane nic. Je potřeba ho zaplatit. Právě z toho balíku, z toho rozpočtu, který vidí daleko dopředu. Jinak se zastavíme. Krátký biznis se nedá dělat. To skončíte velice brzo na té štrece. Že? Musím vidět dlouho dopředu, které autory oslovy. A ta budoucnost jasně ukazuje, že když si to interpret nemá to štěstí, že má ten talent si to napsat sám, také o moc přichází, když co kdyby se našli autoři, kteří skutečně mu napíšou něco, co pro jeho kariéru znamená velký mezník, velký přelom k něčemu, k novému směru. A dá mu tu inspiraci ten autor, tak si ho bude muset zaplatit. Taková je budoucnost. Takže scháníte a uplácíte autory, aby tedy psali pro vás? Neuplácím, zaplatím je. Jsem to myslel spíš v rovině přeplácíte, dejme tomu. Vy jste určitě bezesporu dlouhodobě úspěšný interpret. Dokážete posoudit, jak předlistopadová doba a ta dnešní přála úspěchu, jestli se úspěch před listopadem nosil stejně tak jako dnes? No to je zajímavá otázka. Jak u koho, víte, kdo přál, tak myslíte dříve, řekněme, před, jak se říká, před listopadem. Se vždycky musím usmát. Před listopadem. Pro vás to evidentně žádný zlom nebyl tedy. Před listopadem. Jestli myslíte establishment, vládnoucí kruhy, ať už to byly takové, anebo ideologické, nebo dobře počítající, kteří věděli, že jedna a jedna jsou dvě, tak prostě přáli tomu, kdo přivezl devizi v první řadě. A mezi ty jsem, bylo moje životní štěstí, jsem patřil já. Přivezl devizi, bravo. Dokonce si jako i vážili toho, když tam na té nepřátelské západní straně uspěl. V té, jak oni říkali, kde je zákon džungle. On tam uspěl. Mezi těma nejlepšíma jeho plakát visel v těch městech západní Evropy vedle těch největších světových hvězd. A ten jeho příznivec, ta faninka, si dobrovolně šla koupit vstupenku na koncert. Bez jakýchkoliv protekcí nebo nějakého nátlaku na to, aby si nikdo nenutil. Oni si prostě rozhodli, v gramofonové prodejně stála moje deska stejně jako největších světových hvězd. On se rozhodl koupit si moji. To se velice cenilo v té době. To, ať byla jakákoliv doba, ať byla to ideologicky znepřátelená strana, ale obstál tam. A u lidí to bylo, musím říct, že i já jsem cítil určitý respekt, jeho ocenění u našeho publika, že jsem to dokázal v té konkurenci uspět. Dneska samozřejmě spousta výhod. Výhoda ta, že můžu se sebrat za chvíli a jet do západní Evropy. Musí mě tam ale chtít. Když tam pojedu jenom tak jako na výlet, musím si na to vydělat. Jak si vydělám? Že musím začít na sobě pracovat. Musím si vymyslet projekt,
o kterém jsme mluvili, co všecko tomu předchází, abych si vydělal na tu novou dobu, která mě sice umožňuje všechno dostat, ale musím na to mít. V momentě, kdy začnu pracovat, tak nejsem tak svobodný, jak to vypadá. Vždycky budu podléhat nějakým regulím. Všechno má svoje zákony, protože bychom museli mluvit o nějaké anarchii. Prostě ať budu spadat pod jakékoliv, pod jakoukoliv instituci, budu zastupován nějakou firmou, budu muset vyhovět tomu, tamtomu. Jak se říká, kdo platí muziku, rozhoduje, co se bude zpívat. Není to tak úplně, jak se zdá, teď je svoboda. Vždycky budu muset se přizpůsobit. Jdu-li do města, musím se přizpůsobit jeho zvyklostem a zákonitostem. Chybí vám uznání? Nikoli v té finanční rovině, ale prostě v takovém tom všeobecném ocenění. Ano, toto je úspěšný člověk. Uznání jsou zaprvé plné sportovní haly, jak to bylo na podzim v minulém roce, kdy musím říct, že turné s Evou Urbanovou, což už byla teda velká výzva pro mě, byly naplněné sportovní haly. Nádherný pocit. Vyznamenání nejvyšší, tam musím začít, to je státní. To je něco, co prostě už se nedá odiskutovat, i když někteří diskutovali. Ale já si z toho nic nedělám. Samozřejmě, ať diskutují. Jako například, dám příklad diskuze, jak můžou dát stejnou cenu tady tomu zpěvákovi, když tady ten druhý, co vedle něho seděl, riskoval za druhé světové války svůj život, nasadil život a bojoval. Tento stejný problém měli Beatles, když je královna kdysi vyznamenala, tak veteráni druhé světové války se ozvali, jo, jak může, prostě tady ty čtyři kluci s těma vlasama, jak můžou dostat stejné vyznamenání královské, co měl veterán války. Ať už to pro Boha teda někdo řekne jasně, i když je to řečeno, za co to dostává, aby bylo jasné, že jsou to kategorie, to je jak ve sportu nebo ve všem. Jsou kategorie, jako je ve vážné hudbě, jak je populární. A já si myslím, že by už někdo konečně měl říct, takhle to je a bude vždycky. Jo? Já chápu, že veterán války nasazoval několikrát svůj život, že stál úplně smrti tváří v tvář, ale tyto problémy vždycky byly, nebyl jsem to já, kde se diskutovalo, ale je to ocenění, které zavazuje samozřejmě a dává ovšem krásný pocit, něco jsem dokázal, nedělal jsem to zbytečně. No pak jsou slavíky, pak jsou TT, to je ocenění vlastně televizního diváka, který má jiný pohled, televizní divák, než vlastně fanoušek, který se na to dívá jako ocenění za popularitu. No a to jsou pro mě mezníky, které samozřejmě velice zpěváka uklidňují, dělají mě radost, inspirují mě, ale zavazuje to právě udržet si vlastně svoje ocenění, svoji pozici. Vy jste nejenom zpěvák, interpret, ale stále ještě poměrně čerstvý otec dvou dcer. Když uvažujete o dnešní společnosti a o tom, jak je vychováváte, k čemu se je snažíte vést? Ono je těžké v tomto věku je nějak vést nějakým moudrostmi, jo, o životě. Já se snažím je určitou hravostí a dávat jim takové hry, zapojit je do her, ať už je to malování nebo nějaké chytré hry, kde je naučím prostě trošku uvažovat, aby v té zábavě ještě bylo něco, co jim tříví prostě pohotovost nebo názor. Učím je rozlišovat dobré, špatné, vkusné, nevkusné. A pochopitelně budu rád, když se dožiju toho, že připravím pro ta léta, kdy budou potřebovat dobré rady, kdy budou potřebovat, abych je podpořil a nasměroval na to správné studiu. Předpokládám, že jim budete chtít dopřát kvalitní vzdělání. Myslíte, že jim to bude k něčemu dobré?
To nemůžu říct teď, jestli to bude k něčemu dobré, ale já si myslím, že každý člověk, každý mladý člověk, který jde studovat, by měl si říct, budu schopen z toho materiálu učebního, který tam získám, z toho, co se naučím, možná, že by bylo i dobré říct, co se nabifluji, bude mě to k něčemu. Tím chci říct, že je důležitý, jestli s tím, co jsem se naučil, jestli budu teď a tady schopen, když mě něco překvapí, že to bude malinko jinak, protože pořád každou vteřinou čas jde a můžou nás překvapit na té cestě pracovní úplně nová překvapení, jestli budu dobře reagovat. Myslíte, že to dokážete, nebo k tomu dokážete vést své dcery právě těmi hrami, které zkoušíte teď a kterými se, tak jak to říkáte, snažíte vést k tomu, aby samostatně uvažovali, koukali ano. se na problémy z jiných stran a podobně? Ano. Budu se snažit, i když to bude přes zábavu třeba, že oni nebudou tušit, že jim chci něco napovídat pro život. Oni se budou bavit, ale vlastně podvědomě budou přicházet na to, že musí na určité věci reagovat teď a tady. Pokud se podíváte do budoucnosti, ono to je takové zvláštní. Na jednu stranu, když popisujete hudební průmysl, jsou tam trochu obavy. Pokud mluvíte o společnosti, jsou tam nějaké nejistoty, jak se bude vyvíjet. Vedle toho, když mluvíte o svých dcerách, tak se jim snažíte předávat vlastně dobré hodnoty, dělat z nich to, co by si člověk představil pod pojmem dobré lidi. Když se podíváte do budoucnosti, jste spíš optimista nebo pesimista? Tak v některých věcech jsem pesimista, ale jako zpěvák písní o lásce nemůžu hovořit o negativních věcech. Já bych řekl, že na nás se valí tolik informací. Už je tolik informací, až všechno se relativizuje a jsou většinou negativní. Straší nás s globálním oteplováním, pak zase s dobou ledovou. Já nevím, jak se mám obléci, jestli klima je řízeno, jestli už jsou vlastně klimatické války, co všechno hrozí, nebude pitná voda, nebude... Samozřejmě toto je nutné vnímat a umět to rozlišovat, umět vědět, co přijímám jako informaci, co může být něco cíleného. A já bych divákům přál, aby tyto negativistické vlivy nebrali tak jako s obavami o budoucnost, aby neměli strach, protože strach vlastně je překážkou v každém pokroku dál. Tímto přáním končí mimořádná nedělní partie s Karlem Gottem. Moc děkuju, že jste přišel. Naschledanou. Já děkuju za zájem. Naschledanou. A já se na vás těším opět příští neděli v 11 hodin tady na Primě.